Čau, tady je Antonín a vítám vás ve svém domácím studiu, které teda radši nebudu ukazovat na kameru. Ale jak už vyplnul z intra, v tomto videu se podíváme na Ústecký kraj. Jdeme na to. Ústecký kraj se nachází na severozápadě České republiky a patří mezi nejvýznamnější průmyslové regiony země. Zároveň ale nabízí jedinečnou přírodu, historické památky i bohatou kulturní historii. Podle statistik z roku 2025 zde žije přes 805 000 obyvatel a hustota zalidění je 150 na kilometr čtvereční, což je čtvrtá nejvyšší v ČR v porovnání se zbytkem krajů. Ústecký kraj zaujímá rozlohu o 5338,7 km čtvereční a dělí se na 7 okresů. Děčín, Chomutov, Litoměřice, Louny, Most, Teplice a Ústí nad Labem. Dále se zde nachází 16 ORP a 354 obcí, z čehož 59 má dokonce statut města. Nejvýše položeným bodem Ústeckého kraje je Háj pod Klínovcem s nadmořskou výškou 1231 metrů a nachází se právě na úpatí hory Klínovec, na hranicích s Karlovarským krajem. Hejtmanem Ústeckého kraje je od 15. listopadu roku 2024 Richard Brabec, člen strany ANO, a aktuálně je 5. ve funkci. To máme za sebou takové obecnější informace. Teď se ale podíváme na ekonomickou stránku kraje. HDP se pohybuje kolem 415 miliard korun a HDP na osobu má blíže k 513 000 korunám. Co se týče ekonomického prospěchu kraje v různých odvětvích, tak v zemědělství zaměstnává 2 až 3 % obyvatel a to obnáší nějakých 2 % celého HDP kraje. V průmyslu se bavíme o nějakých 35 až 40 % zaměstnaných a má tedy i větší podíl na HDP kraje, což je nějakých 40 až 45 %, ale nejvíce zaměstnaných má ve službách, tudíž celých 60 % a samozřejmě i největší podíl HDP, 55 až 57 %. Samozřejmě se zde nachází ale i významné a známé firmy, jakožto například Orlen Unipetrol, která se zabývá petrochemií, dále ale ČEZ Distribuce, což je energetika, a můžeme se bavit i o produktech jakožto hnědé uhlí, které se těží právě v severočeských dolech, nebo třeba i pivo Žatec. V krátkosti bych ale ještě rád zvýraznil infrastrukturu a její význam pro Ústecký kraj. Neb se zde nachází poměrně důležitá dálnice D8. A proč je důležitá? No, je to totiž spojnice s Německem. Vede vlastně od Prahy přes Ústí nad Labem až právě do Německa. Ulehčuje nám tak vlastně mezinárodní obchod a upevňuje naši pozici. Dále je zde ale dokonce 600 až 700 km cyklostezek, což je poměrně dost slušná hodnota. A na závěr si představíme ještě turismus v kraji. Nachází se zde jistě několik významných památek a mezi ty nejvýznamnější patří určitě zámek Duchcov, na kterém strávil svých posledních 13 let života spisovatel Giacomo Casanova. Dále se můžeme bavit i o zámku Ploskovice nebo všemi známém národním parku České Švýcarsko. Turisté si zde můžou užít více než 3000 km značených turistických tras a za zmínku stojí i kulturní zmínka právě o Jaroslavu Foglarovi, který zde žil dokonce 2krát a zanechal tak výraznou stopu. Kulturně je ale důležitý i koncentrační tábor Terezín, nebo zcela obecně chmelařství v žatecké oblasti. Tomu jsem dříve zmiňoval právě pivo Žatec. No a tohle bude ode mě vše. Doufám, že se vám video líbilo a dozvěděli jste se něco nového. Čau!